Když na tebe hokru, taky to strčíš pod čumek, jo? Jo. Takže dneska jsme dovezli tady Růženku, aby jsme toho neměli málo. A Růženka je naše nová krabička, je to tady tahle malá princezna, je to asi nejmenší krabička na světě. A je to teda daný plemenem, ona má sice 2 roky, ale ona už nevyroste, protože je to plemeno Dextra a oni jsou takhle malinký, což jsem vlastně, když jsem viděla Růžu, tak jsem vůbec nevěděla, že takhle malý krávy existují. Možná v Indii Suraby, ale tady, že u nás, že jsou takhle malý krávy, to jsem vůbec netušila. No a Růženka žila kousek tady u Kroměříže, no takový samotě, něco jako my, ale ten pan, co ji měl, tak už na ní tak nějak jako silově celkově jako nestačil, takže jsme se domluvili ještě přes další lidi, že by teda Růža mohla k nám. Já bych asi ani další krávu nebrala, ale nechtěla jsem, aby Matýsek tady byl sám. Matýsek vlastně nemůže do stáda, kvůli víc věcem, zatím je to dost komplikovaný, a taky kvůli jeho povaze a temperamentu hlavně. Takže jsem si řekla, že tady mladější by mohli být tady spolu v zahradě a časem potom třeba tam na druhé straně pastviny a důchodci a koně si tam budou v klidu žít tady napravo. Takže jsme dovezli Růžu a zatím teda to nevypadá, že by byl Matýsek úplně rád. Růža tady takový trpaslíček, Matýska hodně po celé zahradě a Matýsek je z toho trošku ve stresu, pořád se za mě schovává, tak ono si to sedne, ale je to sranda teďka. No, Matýs. Nech to. Matýs, ne. Jsi furt do každého drbat tou hlavou, no. Zaslouží si to senou vůbec? No nevím, teďka mě asi jde odhodit, tak ani nevím. Ale zaslouží, viď? To pítáme, co já mám ráda. Zasloužím. Jo, já bych si zasloužil plnou svobodu, jako všichni ostatní, ale pak byste neměli svobodu vy všichni.
kdybych byl svobodný, tak bych vás naháněl a všichni byste byli skovaní. No jo, bys žádný se mnou nepotřeboval, víš, kdybys byl svobodný. Nebo kdyby tě tady nenamnožili, co to tady máš, ty se to odřel někde. Pítom tě. Jsi pítomej, víš? No jo, jsi takový moje štěňátko. Ano. No jo. Ty můj bob. Ty můj bobany. Jednou se měli lidi až někde z Ústí nad Labem, měli asi na 17 hodin. Byli až úplně pozdě večer, ještě než to tady našli. A zrovna tu koník Boník, úplně tehdy mu přepla, nevím, jestli to bylo kvůli kobylám, nebo kvůli čemu. A začal být úplně hnusný na zin, že ho začal ho tady nahánět rysky až dozadu na louku. Kopali po sobě na zin, že ten se jenom bránil. A prostě zrovna v ten moment, kdy ty lidi přijeli, ty vegani, z toho Ústí nad Labem po těch 17 hodinách, tak já tu lítala s lopatou prostě, první, co jsem chytla do ruky, nebo jsem měla nějaký bičík nebo něco, a řvala jsem na Bona, že ho zabiju prostě. A honila jsem ho tu, tak taky byli z toho takový, hlavně ta holka, jako z toho byla taková jako vykolená. No prostě jim je jako líto to zvíře uhodit, ale tomu zvířeti není líto tě zmátit tak, že skončíš prostě jako buď na operaci, nebo mrtva. Oni prostě nemají takový hranice a je to tak nebolí. Takže vlastně jak tu začaly chodit holky, začaly mi tu pomáhat hlídat zvířata Míša z marketu, tak se začalo stávat to, že Boník začal dělat svoje staré věci, které dělal ještě po tom, co byl čerstvě zachráněný a co za celou dobu tady v podstatě neudělal. Stavil se na zadní, šel po člověkovi zubama a tak. No a přišla tu vlastně paní Zuzka, která ho zachránila a udělal to na ňu. Zkusil to na ňu, protože prostě se to tady dovoloval na holky. Tak Zuzka prostě mu to jenom vrátila, chytla hned lopatu, co měla vedle sebe, jednu mu praskla po zadku prostě, že si to k ní dovolovat nebude. No a holky prostě se ještě strašně zajímaly o to, jestli se mu chudáčkovi prostě něco nestalo. Hele, ty koně a ty krávy, oni se jsou schopni dokopat, takže se jim fakt jako něco stane. Dohrýžou se tak, že z nich prostě cárá maso, ale prostě vůbec... vůbec to tak jako neprožívej, takže nebyť zase jako nějaký přehnaný, otlocitnej vegan, jakože veganství je fajn, a určitě si myslím, že je to správná cesta a neubližovat je samozřejmě vždycky lepší, než ubližovat, že jo, nikomu hlavně, když to jako nepotřebujem, ale nebyť prostě takový ten přehnaný, co si myslí, že ty zvířata jsou čisté bytosti a co když ho takhle plesknu, tak si myslí, že jako už mu ubližu. To jako už je zase jako druhý extrém, no. To většinou si myslejí lidi, kteří s těma zvířatama nemají žádné zkušenosti. Mají jako hrozně moc empatie v sobě, to je fajn, protože jako třeba stali vegani a tak, ale pak už mají nějaký zkreslený představy o těch zvířatech. A jako vůbec nevíjou, Mates, přestaň. Vůbec neví, u čeho jsou ty zvířata prostě jako schopni. Nebo prostě je furt omlouvají, řeknou, že třeba, no tak on měl těžký život, ne, on si třeba, já nevím, tak máte zrovna prostě z mléčného průmyslu. On to určitě ví, že je z mléčného průmyslu, když byl tele, on to neví, on si to nepamatuje. On tam byl jako telátko a hlavně jako on neví, kam by šel, kde by skončil. On je prostě kráva a neví to. A neznamená, že když to neví, že je to v pořádku, takovéhle věci dělat, ale prostě neví to, takže on se ti nemá jako za co mstí. Třeba ten Bon, ten kuň, ten má fakt jako špatný, měl fakt špatný zkušenosti s lidma, nebo basika stará. Ale první, co je, když zachráníš nějaké zvíře z jakýchkoliv podmínek, ať už je agresivní, anebo je zase přehnaně bázlivý. První, co, musíš zapomenout na jeho minulost. Jakmile se budeš bobrat, a tak by to mělo, v podstatě funguje i u lidí, jakmile se budeš bobrat v nějaké minulosti, tak se nikdy nepohneš dopředu. Takže jo, fajn vědět třeba, odkud to zvíře je, co má za sebou, dobrý, na co si dávat pozor, ale nebabrat se, je, ty chudáčku, ty jsi měl těžký život, ty jsi se narodil v mléčném průmyslu, pojď mě tady zabít, pojď tady do mě trkat, já ti neublížím. To je prostě různá kravina, no. Je to kravina, Matýsku, jako ty. Je to taky taková kravina. No. Občas se tu děje taková zvláštní věc a to je sex vykastrovaných zvířat na jarikandě. Možná to teda někomu připadá zvláštní, mně už to připadá úplně normální. Nicméně často ovce nebo šiva s džajkou
přestože jsou kluci všichni tady vykastrovaní, stejně mají pořád prostě choutky a Zinji ten, kdyby se dostal vlastně ke kobyle, tak by ten by šel na věc hned. A no, a tak různě tady člověk má možnost pozorovat takový různý situace, že i vykastrovaný beren má nějaký sekret v pindíku, nebo že vykastrovaný Zinji už hromadu let dokáže na lusknutí stopořit pí, jak to mám říct, pí. A tak Shiva ten naskakuje na Jaiku poměrně často, když máří, ale on jenom naskočí a spadne. Nevím, jestli je to tím, že je tak tlustý, anebo že prostě neví, co má úplně dělat, protože byl vykastrovaný jako malý tele. A taky by mě zajímalo, co má týsek, až ho pustím do stáda, jestli tady taky nebude po všech skákat. Vím, že krávy to dělají, když jsou sami, takže to dělají i lidem, že na ně naskakují obří, ale naše krávy si to řeší mezi sebou.